kapitola 0 až 15a, strana 4, cvičení 2, přečteme si zadání. Přečtí, prohlížej cvičení číslo 1 a vyber správnou možnost. Tak jdeme na to, přečti. Na sále je 15 princezen. Je to pravda, ano nebo ne? No, tak to se musím podívat. To se musím podívat na cvičení číslo jedna. Na sále máme masky, je tam jedenáct vodníků, 15 A tady je ta informace, tady patnáct princezen, takže ano, je to pravda. Dučí dál. Na sále je jedenáct vodníků. Je to pravda, nebo to není pravda? Jedenáct vodníků. Ano, je to pravda. Ano, jedenáct podniků. Jdeme dál. Je patnáct větší než dvanáct. 15 je větší než dvanáct. Toto, toto tvrzení je pravdivé, ano. Je dvanáct menší než jedenáct. Tak toto tvrzení není pravdivé. Ne. Takže vybrali jsme správné možnosti. Společně a teď vy sami.